to není příliš pozitivní výhled, alespoň po tom lednu a únoru, či jak jsem řekl, lednounoru. Tak já jsem tady ve zmatení jakoby začal hledat, kde mám lednový únor a nemohl jsem ho tady najít. Představ si tu moji nervozitu. Vrať se zpět o několik let. To se mi trochu ulevilo. Tak několik let to naštěstí jsem si připravil, takže rok 2003 až 2007. Píší noviny, tak. ODS jde Topolánkovi po krku, tak to je nádhera. Ano, ještě další podtitulky. Odstup z čela z ODS vyzval šéfa strany Přemysl Sobotka. Stydím se za svého předsedu, přidal se Alexander Vondra. Topolánek se celý den skrýval, vysloví se až dnes. Vidíš, začalo to všechno spadlou tuškou, kterou se někdo bal zvednout a svým způsobem až tady. No, tak pojďme trochu vážně o tom, čemu se tady věnují konkrétně Lidové noviny.